Nikdy v životě. Máš popcorn, odběra like. Nový klip, čau. Ne, Marku, to byla dobrá investice. To byl jenom dobrý obchod, jak bylo v Pirátech z Karibiku. No, tady máš, promiň, lehni si, lehl jsem si na zem, kameny. Kam, Marko, reálně umíš něco? Ty jsi slehla, hezky jsi ustlala. Teď jsi najednou řekla, no jo, hodila šipku, málem se zobortila, já říkám v pořádku, Jeníčko, a pořád jsi mi pokládal otázku. Jsem princezna, že jo, jsem princezna, říkám, jsi princezna. Říkám, Jení, tobě je špatně, jo, je mi špatně, říkám, tak běž zvracet, tak si pust na mobilu nějakou písničku, ať to neslyšíš, říkám, běž, klidně zvracej, říkám, jo, já si něco pustím, takže já ve 2 ráno, vole, čumím do mobilu a pouštím si nějaký random video, abych to neslyšel, a stejně vedle stanu slyším, jsem princezna, že jo, říkám, seš princezna, jo, já vím, za chvíli přijde do stanu a já jsem princezna, říkám, seš princezna, Jení, tak. Ale víš, co mě sere, že děláme ve škole s takovým dogshit programu a ještě to píšem dogshit, že prostě jestli chceš něco vyhledat, tak prostě nic nevyhledáš. To je úplně na kokot. Nebo mě přijde aspoň to. Tak dobrou. Dobře, já bych ráda řekla, že taky jsem chodila na různé akce. Ano a... Dala jsem si pusu s některýma klukama, které jsem, pardon, znala. Já mám vyboty. Já jsem s některýma. Ne s některýma, že jsem je znala o ty kluky. No a ty jsi řekla s některýma? Ne s některýma, že jsem s nima dala pusu a prostě tam jak něco... Jak s nima? Ale jak tak to byla třeba jedna akce, jedna a pak byla další akce. Kajíčku, dobrý, jedna ale akce, to bylo jeden, třeba... další akce, druhý. Ale ne. Počkej, a kolik tam to flashbacky? Bylo? 17, 18. No. 17, a týpku! Co je? Jo, kolik mi bylo, jsem slyšela, ty vole. Kámo! Já tomu fakt nevěřím. Já, jak mám lomeno? Lomeno? Podržíš vlevo, dole na klávesnici je shift, ten podržíš prostě levou rukou katla, kurva. A zároveň stiskneš klávesnici, která je... Já jsem kupoval v létě dosti na začátku. Asi za... No, 50 něco. Vpravo od klávesnice P. Přeče, Klaudie, fany, prostě. Držím čau, telefon, kolos. Tak nemůžu levo, rukou, to jako nejde. Miláčku, telefon můžu položit i na stůl. U toho zároveň. Máš strčený rukáv v té pomazánce. Právě, on jako je mým, že to je fajn. A máš strčený rukáv v té pomazánce. Kdo? Rukáv. Já nic na Discordu nemám, vole. Nebo co? A! Ah. Přišla z dostanu, řekla si, je, to je hezký, já jsem pincezná. Říká mi, jo, jseš pincezná, Janí. No co je za chvíli? 360 nouskou. 360 nouskou. Já jsem hrozně levej, kurva. 360 nouskou. 360 nouskou. Blím. A nouskou by dosáhl nejlehčí věc, ale ta samolepka je sig jak koko do píče na tom vypustý operace. Ta je actually funny. Správně, Maxo. Ta je dobrá, ne funny, co bylo? Takže borci. Černoch! Věděl Marko, no? Kamaráde! Co to bylo? Tak čet, kde je tohle? Barcelona. To je kokot. Kde to je? Čet, vůbec jako... nevadí, že jsem tam byl, jo, ale Berlín je velký. To je nějaký stadion, co typl, ne, prostě. Jsem typl, já miluju těžké věci. Tak to miluješ maminku, ne? To je debil, vole, ty jsi takový magor s nebi. Ale já nemluv. A my můžeme spadnout dolů. Tak jo. Ojeje. On umřel. Tak asi už nebudu stavit. Však tam bylo to logo? Čet, jaký logo, drž píču. Čet, vůbec jak... Bayern München. Berlín. On umřel. Tak asi už nebudu streamovat.
dobře. Čet, ježíš, jsem no, řekl já... Barcelona ranu, že jsem to viděl, ježíš, drž píču. Čau, prostě. Čet, já si normálně zabiju, ty vole. On se dá skopnout dolů, ten výpad. Skopni ho dolů. To si děláš? To si děláš, prdel? Ne! Ne, to je radši troll, on je hrac. Ty pičo, ne. A jsme viděli včera. Perfektní timing, čau pět. A mi teda nedáš ano. Kamo, je hodina prostě novýho roku a mně už se podařil úplně perfektní timing. Ale úplně perfektní. Co ti jebe? Ne. Kamo, Soky mu se taky povedl perfektní timing. Dosáhl přesně potom, co třeba 10 minut rozbalil balík od Brainfuelu, přijde a zeptá se, jestli mám spolupráci s Brainfuelem. Ano, mám pořád. A ještě jsem zjistil, že Brainfuel má třeba i popcorn. X-Gamer Popcorn. Správně. Takže kolbuk zbanžil. Já bych se bál hrát Crab Game na streamu, tam se dropuje N-word. Však mě tam dropuje pořád, ale tak za to nemáš banžil, když ti to někdo dropne. Čau, Maty. Třeba tak ti streameři, co mají třeba kámoše, kteří jsou černí a hrajou s nima, tak taky dropují pořád, že jo? A Twitch taky neví, jestli jsou černí nebo ne. Takže jako, ono to je reálně úplně jedno, když to někdo řekne. Jediné, co mě seraje, že když to prostě jim to přijde funny a dropují to, že to řeknou 10krát za 2 sekundy, prostě to už pak funny není. Ne. Už mi ukáž ty skoky, já už to nedávám! Dělej! Dělej! Ukaž mi ty skoky a přijde tohle, no já to jebu, ty vole. Dej rychlou točku na to, jestli bude příští rok lepší nebo horší. Kamo, to je v píči, to je v píči, to je v píči, normálně, ach jo. Víš, že toto vypadá. Počkej, já se potřebuji něco podívat. Čere, já jsem tenhle rok neviděl ani jednu tu, ani jednu petardu. Ani jednu. Já jsem hrál DBD a zapomněl jsem na to. Zapomněl jsem, že je nový rok. Probál jsem na to asi o 3 minuty. Stane na pyrotechniku! No, Mari, že mám uchytnat zrovnou! Zorona, co zrobilo? Čučí jebe, či... Dobre, tak asi stačilo. Už o te... Já už mě tady nasere! Já už se ten Lester fakt vyjádřím! Kolik jsem do toho najebal, mám prokletej účet nebo co? Desítky tisíc to... Kamarád nemá, ale půjdeš pro play? Já chtěl bych dneska rád. Ať se podívá, jak se dívám já, ať se podívá na stream, kolik do toho dal, on do toho musel dát raketu jako kod legit. Strašnou raketu. Auty píčo, Marku. A jo, je to tak v kapsi, bohužel. Bohužel. Dávky tisíc, kurva! Mohl jsem mít povlečení nový dvě! Já mám velký povlečení! Hajzlovina zasraná! Už jsem do toho fakt najebal tolik a co tady otvírám a dělá, už jsem tak zhypnotizovaný, že mi je jedno, že otevřu nějakou dřevěnou tady kundu! Když tím bych nešel ani za barák, hrát si na písek! Baba, bočka, dobrý noc, pěkný večer. Když tak to mám, tak se trasu, to písem asi nemohla robiť. Baba. Čo to kurva? Sumon! Sumon! Sumon Behun! Sumon! Kto ti je kurva? Sumon! Sumon! Used it. Já se chci dostat dovnitř! Co jsme jeho jméno? Ježíš píčo! Teda, tak teď ta, no tak a teď jsem v hajzlu jak nikdy ještě. Ty hraje někdo, kurva. Barba rukám. Já jsem dopletený jako kot. Čo ti je mě omdlela ruka normálně, aj prst všecko. Já stlačím Erko. Já jsem stlačil Erko! To je ojezdí. Tak o to.